Takže jsme na chloumku nad Mělníkem a pro mě tady vždycky byl záhadou ten kostel na tom kopečku. Ale jak je vidět, tak se k němu asi nedá dostat. No, uvidíme ještě jinudy. Takže on to až tak není funkční kostel, jako je to galerie Jakubská New Impressionism, nová impresionistická galerie. Já teda bohužel nemůžu víc nafilmovat než tohleto, ale i tak je to zajímavé. Jak teď jsem ještě pod tou galerií, ona je to jinak kaple svatého Jana a bohužel taky asi odsaď nebude vidět, ale stojí v podstatě na takovéhle skále, což je velice zajímavé. Má tady dole jakési parkoviště, ale autem sem se jet nesmí. Dole je závora. Možná, že když se tady pořádají nějaké kulturní akce v rámci té galerie, takže se tady dá parkovat a je tady také asi nějaká vodárna, jak tak koukám. Takže jsme na takovém plochém vrcholku a ten kostel, nebo ta kaple, bohužel teda skutečně tady není téměř podnikat vidět. Já to ještě takhle oběhnu. Jo, takže až úplně z toho nejzazšího bodu je vidět tady to průčelí, vlastně takové jedno té kaple nad tou vodárnou právě.